Zdravím, dámy a páni, jsem Mirok a jsme tady dalšího dílu hry Mafie 1 Remake. Po skvělém obchodu nevíme, co bude následovat, takže se na to podíváme. Intermezzo. Tak se mi zdá, že za to se Jerry konečně pořádně vzal. Spíš se chystal. Jenže pak skončila prohibice a s veškerým pašováním byl šmitec. Celá válka v okořelku byla najednou k ničemu. Trvalo roky, než jsme se zmátořili. Ale když jsme se otřepali, stálo to za to. Vzali jsme prachy, co nám zbyly z té kořelky a kanadský whisky a nalili je do nových kšeftů. Některý byli ilegální. Stavebnictví, restaurace, doprava, hazard. Šli jsme do všeho, kromě kšeftů s drogama. V 35. se začalo blízkat na lepší časy. Prachy se nám pravidelně sypaly. Já měl ženu a dceru. Sam Prodona šéfoval klubu. Dokonce i Paulí měl nějaký vlastní kšefty. Nebyl sice úplně nadšenej, ale jak bych to řekl... Spokojenej. Jo, to je ono. A Salieri konečně začal myslet na to, jak vystoupit z Morelova stínu. Třeba začít platit vlastní policajty, vlastní politiky. To je zajímavý. Myslíte, že Salieri v 34. scháněl v politice šíbry? Může být. Proč? No, pár let nazpět si mravnostník podalo jednoho soudce za obtěžování nezletilé. Jako obžalovaný pak začal přiznávat různé špatnosti, jak se snažil uhrát dohodu. Přiznal ale také braní úplatku od Morela a toho vašeho Salieriho. Hrál to na obě strany a snažil se s obou vytřískat maximum, ale když na to Morello přišel, pohrozil mu, že zahrabe jeho děti zaživa do země. Pane bože, to byl ten chybějící dílek. Jak to? Morello se nás vždycky snažil nějak vytočit, ale nikdy ne tak, aby se to zvrhlo ve válku. Když zjistil, že si Salieri platí vlastní soudce, muselo ho to rozhodit, protože v 35. na nás vlítnul s plnou parádou. Dobrou chuť. 1935. Chlastala se do němoty a hotovo. Ahoj, Tome. Zdravím, šéfe, jak se máte? Dobře, že jsi tu. Prosím, šéfe. Jedu k Pepemu na oběd. Karlo volal, že je mu špatně. Můžeš řídit? Jasně, šéfe. Výborně. Mám hlad jako vlk. Máš sebou železo? Jo. Myslíte, že bude potřeba? No, víš, jak to chodí. Poslední dobou je s Morelem nějaký klip. Tak jsem z toho možná jen trochu nervózní. Co pak to je za kárečku? Tak jak jdou kšefty, Tome? Vy víte, jak to je. Je to dobrý. Ano, to vím. Procházím záznamy den co den, ale... od jisté chvíle. Vím, že kápo musí mluvit se svými lidmi přímo, aniž by mu do toho někdo další strkal nos. Přece nezničíme tyho Salieriho hned káru, takže... Myslím, že teď prostě jednáme s lepší sortou lidí. A mně se líbí jednat se všema těma hlavou na macou plázíme. Cokoliv je lepší, než když se člověk musel během prohibice honit za kořalkou. Tohle je teprve začátek, Tome. Mám velké plány. A spousta lidí z nich bude mít užitek. To rád slyším. Ale jeďte! O, to je zvouček. Děláte si ze mě prdel? What the fuck? Ale musíš mít radost. Trochu si odpočinout od Paulího a jeho zběsilých pánů. Rozhodně si líp popovídám, to vám musím nechat. To je mi jasné. Ale já sám a Pauli? Pořád jsme dost semknutý. Prožili jsme toho spolu hrozně moc. Jo, prost. To mi povídej. To ještě nevím, zde vlastně značky.
Která je hlavní, která bla, takhle. Jdeme k Pepemu. Nějaký papu. Vést samotného Dona Salieriho. Je čest, samozřejmě. Nějak skončil nějak kukec, ne? Nějak utichlo. A co řekne na zvislou jízdu? Ty kokos, to jde dobře. Červená, nečervená, nejedem. Takže k Pepemu je to tady. Proč je to na straně Marelových, tyjo? Jessku. Na tohle se těším už celý týden. Počkej, až tady ochutnáš kasata, Tome. Ještě víno? Hej, další víno, prosím, a rychle. Tohle víno si zamilujete, je to... Done Salieri. Vítejte, příteli můj, vítejte. Rád tě vidím, Pepe. Ano, tak honem, náš host dorazil. Co máš dnes v nabídce? Má matka by byla poctěna, kdybyste zkusili její caponátu. Excellent, bravo, bravo. Molto bene. Dovolte mi přisunout vám židli, ano. Posaďte se, prosím. A k pití Chianti. Tohle jsem si šetřil pro vás. Bene, bene, bene. Prosím. Jsem rád, že se nasuchu, Tome. Sára mě opustí, když toho nenechám. Já vím. Ona vám to řekla? Ne. Já ji k tomu přeměl. Opilci jsou ledabílí, Tome. Nerad bych, abys udělal nějakou nevratnou chybu. Pro vás a pro vás. A Pepe, jako vždy to je mistrovské dílo. Molto grazie, Don Salieri. Chvála od takového gurmána mě naplňuje radostí. Kdybys věděl, co jsem měl k večeři, tak bys mě gurmánem nenazýval. Zemi! Co je to, sakra? Heisel, mohl mě nechat dopít víno. Hej, Salieri! Vylez ven, ať to máme rychle za sebou! Vykuř ho ven, Joe. To hajzlu, bacha! Tak předním vchodem to nepůjde. Můžete chodit? Ne, dost rychle. Pěkně ty hochy přepadneme. Já je tu zabavím a ty to zatím obejdi a vlez jim dozad. Určitě, šéfe. Všechny je odprav, Tome. Dneska se nikdo z nich nevrátí domů. Dobře, šéfe. Dejte pozor. Tome. Hlavně to vyřeď rychle. Není problém. Co sakra ještě děláš tady vzadu? Dostal jsem!
Aha, jasně, že určitě ne. Všichni down? No ještě jo, grana. Šéfe, vzduch je čistý. OK. Tomuhle říkám kuráž, teď se mi zachránil prdel, Tome. Musíme jet, šéfe, každou chvíli tu budou cajti. Jen musím popadnout dech. Odvezu vás zpátky do baru. Ne. Do baru ne. Jedeme za Karlem. Ten hajzel dobře věděl, kam dneska jedu a hodil se marot. Ušel to na vás. Na nás, Tome. Mohl si tam umřít stejně jako já. Jo, já vím, šéf. Karlo žije s nějakou paničkou v Holbrooku. Zajedeme se podívat, co nám tomu řekne. OK. Šápně na to, Tome. Každá minuta, co Karlo ještě dýchá, mě vytáčí do běla. Jasně, šéf. Nemůžu uvěřit, že se mi ty svině odvážily hrápnout na auto. Musel to být Karlo, ne? Jeho tatík se bratřil s Morelem hned, co jsme začali. Aha. Mně nepadá daleko od stromu, co? Na jeho pohřbu jsem sazel. Na pohřbu synáčka se budu smát. Chudák jeho máma je vdova, Tome, a on ji teď zařídil úplnou samotku až do smrti. A co z toho bude mít? Pár chechtáků na fet a rozšlapnutej ksicht. Ale víš ty co? Já jsem za to rád. Vážně rád. Můžu provrtat další krysu. A konečně vstoupíme s Morelem do války. Dneska pohár trpělivosti přetekl. Rozhodně to tak vypadá. No asi určitě. Takže bude asi válčička. Přijme ho k sobě. Přijme ho do rodiny a projeví mu respekt. A takhle. Takhle se mu odvděčí. Jestli má prsty v tomhle, co dalšího jim napráskal? Tu farmu? Ty sázky? To přepadení v garážích? Všechno to může být jeho práce. No to asi jo, čeče. Ježiši Kriste, někdo už roky donáší Morelovi a my na to přijdeme teprve ve chvíli, kdy mě jeho lidi přijdou odpravit. No jasně. Just fucking pohoda. Viděl jsi mě někdy někoho oddělat, Tome? Často se to nestává, takže věř, že si to vychutnám. Šéfe, neměl bych jít radši první? Karlo na nás může čekat. Ne, Tome, chci, aby první i poslední, co ten šmej to vidí, byl můj křech. Co to kurva? Zasraná prodejná svině. Radši se strašla. Funus, budeš mít se zavřenou rakví. V pořádku, šéfe? Jo, jen jsem se spotil. Musím popadnout do těch. Pane bože, ten je kurva rychlej. Nenech ho utéct. Takže honička. Vrát se, Karlo. Tak jo. Chci
měli mě zabít! Hej, ještě jsme spolu neskončili! Tome, prosím, vysvětlím ti to! Jo, ty máš co vysvětlovat. Rozmysli si to, Tome, prosím! Nech mě promluvit se šéfem, všechno mu vysvětlím! Tome, musíš mi věřit, Morello by mi zabil mámu, musel jsem to udělat, musel! Přinutím! Je naživu? To nevím jistě. Teď už to jistě víme. Sergio, jak to nesekáš latinu? Jasně. Kdo to je? Počkat. Není to Gordy? Jo, je. Ahoj, Gordy, jak se máš, kámo? Skoro jsem tě nepoznal. Co proved? Tvrdil jsi, že máš nějaký problémy v docích, ne? Jo, ale nic, s čím bych si neporadil. No, já se trochu poptal kolem. Tenhle hajzl plánoval stávku. A ty nejsou pro biznis nic dobrýho, víš? Pokud je tedy nesvoláš sám. Takže jsem se rozhodl, že odbory potřebujou změnu vedení. Souhlasíš? Samozřejmě. Výborně. Tak a co ta druhá věc? Proto jsem tady. Salieri je furt naživu. Zatraceně! Co se stalo? To zatím nevím. Lidi, co jsme tam poslali, jsou mrtví a podnik je nádry. Přestaň fňukat. Snažíme si tu povídat. A co ten šváb Karl? Když jsme ho našli, měl hlavu rozšlápnutou jak meloun. Nic podobného jsem neviděl. Salieri mu zřejmě došlo, že to byla krysa. Sakra, v tomhle nemůžu pořádně myslet. Toho bude válka. Říkal jsem, aby zdržel hubu. A ve válce jsme od chvíle, co jsme zabili Peponeho. Jen to bude na očích. Co chceš, abych dělal? Vyřiď si pochůzky. Řekni všem chlapům, ať mají oči na stopkách. Dobře, pošlu to ven. Hele. Hlavně se drž. Při zemi, bratříčku. Napodobně. Donne Morello. No, tak válka už je na spadnutí, takže pokračovat budeme příště u další kapitoly. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Like, vás nechat komentář, sdílejte se své přátelé a nechci vám, co budete vás vidět další díl.